Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešní sváteční, protože dnes máme svátek, státem uznaný svátek Cyrily a Metoděje. Takže tento sváteční den je naším hostem bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Dobré odpoledne nebo dobrý podvečer, pane Skalický. Já věřím, že si zase docela příjemně popovídáme. Tak já přeji dobrý podvečer vám i posluchačům. Děkuji za pozvání. Vážím si toho právě třeba i s ohledem na to, že jsem byl pozván v tento sváteční den. Cyrilometodějský, byť jsem se dočetl v určitých médiích, takových těch žumpovních, že je to přežitek, takže doufujeme, že nám ten svátek vydrží a že na ty slovanské výrozy zvědosti si bude moc vzpomenout ve sváteční den i v příštím období, i když si tím úplně jistý nejsem. Tak ono, pane Skalický, když jsme na to zabrousili, ono je zajímavé, že katolická církev už v roce 1905 v mocnářství na zemích bývalé koruny české usilovala o to, aby se svátek jako den vzpomínání na Cyrila a Metoděje zrušil, protože Cyril a Metoděje hlásali východní liturgii, nikoli v tu správnou vatikánskou. Takže tyto snahy už tady byly v roce 1905. Přesně tak, ale bohužel teďka ten, řekl bych, že ten útok na naše dějiny je komplexnější. Konec konců můžeme se dočíst i o tom, že je přežitek, jak si ten odkaz mistra Jana Husa, což je zítřejší svátek, výročí jeho upálení v roce 1415. Takže celkem ta snaha o vymazání našich dějin, naší minulosti, to znamená vymazání toho českého národa, je poměrně jaksi aktivována v současné době. Já si myslím, že daleko více, než tomu bylo na tom přelomu 19. 20. století pod tím Rakouskem, kdy ty snahy nebyly tak intenzivní. Samozřejmě dneska to je mnohem sofistikovanější, protože oni, ti, kdo chtějí vymazat českou historii z naší paměti, tak oni tvrdí nebo vědí, že pokud se zničí historická paměť národa, národ ztratí kontinuitu a začne se rozpadat. A my to vidíme, že se to k tomu schyluje. Nicméně jsou lidé, kteří se tomu brání. Já nazývám všechny lidi, kteří se zabývají ne problematikou historie, ale vůbec toho češství, vlastenectví, tak v současné době to nazývám druhým národním obrozením. Protože my jsme totiž ve stejném postavení, jako byli první národní obrozenci. Jsme perzekuováni, jsme odsuzováni, jsme nenáviděni, ale stejně jako ti naši první obroditelé, tak my se nevzdáme. A já se jenom modlím, i když jsem nevěřící, že to nebude trvat 100 let nebo 80 let jako to první. No, já se obávám, že opravdu výsledek toho našeho snažení nás jaksi se ho nedozvíme, jo? Protože zemřeme daleko dřív, než k něčemu, nějakému zlomu může dojít, a ta situace je velmi vážná a velmi neradostná. Je to tak, ano. Ano, velmi vážná. Pane Skalický, ale půjdeme k tématu. Já jsem se dočet z veřejně dostupných zdrojů o tom, nějakou zprávu vydali, že tady na území České republiky působí několik cizojazyčních mafií a bylo tam napsáno, že to jsou většinou mafie ze postsovětských republik. Já, co jsem už v minulosti četl, tak jsem tady slyšel o čečenské mafii, o ukrajinské mafii, která tady vydírala, raketírovala ty Ukrajince, kteří tady jezdili dříve před tím konfliktem v klidu pracovat a byli velmi oblíbení pracovníci, tak ale o žádných dalších jsem se tady nedozvěděl. Vy jistě víte o tom trochu více. Tak, narážíte na minulost.
Tady nejvíce působily mafie, ten postsovětský organizovaný zločin ukrajinský, zasahoval jsem postsovětský zločin ruský, to byl ten klasický střet, který tady byl mezi Solcevskou a Solomonskou skupinou mafií, když Solomonská mafie, kterou představoval Mogilevič jako její šéf, to byla ukrajinská verze, že? Nebo ukrajinský organizovaný zločin, a dělila si tady víceméně území s tou Solcevskou. Solcevo je čtvrť v Moskvě, to znamená, to byla taková ta spíš ruská organizovaná mafie. A určitě si vzpomenete na známý takzvaný zásah u Hlubů, kdy policie České republiky to tenkrát slavila jako své velké vítězství. Já se obávám, že to bylo poprvé, co se veřejně jaksi do sporu těchto mafií na straně jedné mafie proti druhé postavila policie, že, nějaký její vedení. To znamená, já vůbec teda na ten zásah u Hlubů jako pyšný nejsem. Nicméně samozřejmě ta situace se tady nějakým způsobem podařila postupem času vyřešit. Hlavní díl na vyřešení s tím organizovaným zločinem, který tady byl, byla zaprvé samozřejmě práce policie České republiky, která nějakým způsobem těm darebákům tady znepříjemňovala život. Pak to byla trestná činnost Mogileviče v ostatních zemích, která nějakým způsobem zkomplikovala život té solomonské mafii v rámci celé Evropy. A pochopitelně to byl vývoj v Ruské federaci a následně vývoj i v dalších postsovětských zemích po nástupu Vladimíra Putina, který víceméně zvrátil ten totální kolaps toho prostoru. A tím pádem ten exodus těch obyvatel, kteří byli samozřejmě následováni tím organizovaným zločinem, nějakým způsobem utlumil. Takže podařilo se tady tu situaci nějakým způsobem jaksi vyrovnat, že ten samozřejmě ten zločin nezmizel, ale ty jaksi spíš teda asi v současné době nejvíce ukrajinské zločinecké party jsou víceméně směrovány svojí trestnou činností nejvíce na svoje krajiny. Konec konců o tom jsme hovořili v minulých pořadech, že tou současnou obětí tohoto zločinu budou nejvíce krajané, protože pochopitelně ta situace na Ukrajině není taková, aby ti zločinci riskovali, že budou nějakým způsobem odsud vyhozeni a dostanou se do zákopu někam k Bachmutu. Takže to nejhorší se obávám, že nás teprve čeká. Co jste zmínil, ten veřejný zdroj, je to zpráva z 29.6., která vyšla na ČTK, Novinkách, psal to nějaký pan Kořínek. A titulek to má, že do Česka se přesouvají rodiny mafiánských bosů z posovětských zemí, varuje policie. Ten článek je samozřejmě zavádějící, nebo ten titulek je zavádějící. Vychází ze zprávy NCOZ za rok 2022, který policie České republiky zveřejnila. Já bych doporučil posluchačům, kdyby si na stránkách policie České republiky tu zprávu NCOZ za rok 2022 stáhli. Je zajímavé si ji přečíst, jsou tam poměrně zajímavé věci, a pro občana našeho je asi nejzajímavější akce, kterou tam nějakým způsobem NCOZ prezentuje pod názvem Nebuď labuť. A je to akce, která je osvětová vůči potenciálním obětem zejména hospodářské trestné činnosti, nejrůznějších podvodů, investičních podvodů a nejrůznějších prostě nějakým, jak odhalit podvod, jak nějakým způsobem nenaletět, proto je tam ten název Nebuď labuť. Mně se tam na tom jaksi nelíbí, že třeba až v poslední větě toho materiálu je uvedeno, že ta oběť je tím pachatelem uváděna do časového presu. Já si myslím, že ti pachatelé toto dělají jako jednu z prvních věcí, že uvádějí do určitého presu, do toho stresu, prostě rychle podepiš, rychle uzavři, rychle udělej, protože jinak i ten báječný biznis uteče, že to je jako prvotní, ale samozřejmě to je věcí toho názoru, nebo věcí zkušeností, které mám já, a věcí zkušeností, kteří mají ty policisté, kteří tento materiál psali, ale rozhodně doporučuji celou tu zprávu si přečíst, a zejména tu kapitolu,
s tou hlavičkou nebuď labuť si nějakým způsobem přečíst, protože mnoha posluchačů to může ušetřit mnoho smutku a mnoho neštěstí, kdyby se staly obětí této poměrně nebezpečné a rozšiřující se trestné činnosti, kdy prostě nalítne někdo podvodníkovi s tím, že ten podvodník musí být zhodnocení prostředků, nějakou směnu prostředků, investování do kryptoměn a já nevím, co všechno tam, co všechno hrozí, investice do nějakého pseudozlata, které samozřejmě neexistuje. Je to většinou se jedná o takzvané Ponziho schéma, pyramidovou hru, kdy ten pachatel vybere od těch obětí peníze a aby vyplatil jakési zisky těm prvním obětem, tak samozřejmě musí vybrat od dalších obětí peníze a celé to se rozšiřuje až do okamžiku, kdy se nenajdou další oběti, které by uhradily ty náklady, které ten pachatel má s tím vyplácením těch předchozích obětí a samozřejmě se spotřebou toho pachatele, protože ten pachatel si z toho ty peníze odebírá. Čím menší jaksi je rozsah těch obětí, tak tím více procent z těch ukradených peněz si samozřejmě on bere pro svoji potřebu, tím rychleji to spadne. V tom okamžiku to spadne a pochopitelně dochází ke škodě a ke ztrátám. Takže doporučuji tuhle zprávu si prostudovat, ale to jsem odbočil od toho článku. Tady je problém v tom, že samozřejmě nemůžeme v článcích, zejména jaksi masových médií, těch toho mainstreamu, čekat, že ty články jsou psané proto, aby se člověk něco dozvěděl. To v žádném případě ne, ty články jsou psány proto, aby ten občan byl nějakým způsobem manipulován. Konec konců ta média fungují proto, aby nikoliv proto, aby informovala, ale proto, aby manipulovala, aby nějakým způsobem pro někoho generovala moc, třeba tím, že nějakou skandalizací odstraní nějakého oponenta, nebo naopak prostě glorifikují někoho, kdo jak si tu glorifikaci nezasluhuje a tak dále. Takže i tak je to postaveno. Ten článek samozřejmě vytahuje jednu větu z té zprávy NCOZ, která je na stránce XY, není to hlavní nosné téma té zprávy NCOZ. A skutečně je tam uvedeno slovo po sovětských zemích, že sem teda přichází ti zločinci a jejich rodinní příslušníci. Nicméně tady narážíme na problém. Sovětský svaz byl 1/6 světa, skládal se z 15 republik, který tvořili ten Sovětský svaz. A z toho máme Pobaltí, Litvu, Lotyšsko, Estonsko, to jsou členy Evropské unie a členy NATO. Pak máme Ukrajinu, Gruzii a Moldavsko a to jsou státy, se kterými máme bezvízový styk v rámci Schengenu. To znamená, je to nad naši suverenitu, je to dohoda v rámci Evropské unie. Tito občané samozřejmě se mohou, pakliže nejdou pracovat, tak mohou sem přijíždět bez víza a Ukrajina má ještě navíc tu výjimku, že po tom zahájení toho konfliktu, tak Evropská unie de facto otevřela Ukrajincům stavidla jakoby jako uprchlíkům, aniž by zkoumala zase jedná o uprchlíky nebo ekonomické migranty, což konec konců ta katastrofa teďka nějakým způsobem byla zveřejňována snad i v veřejnoprávním rozhlase, že ukrajinští žáci, kteří tady schodí do školy, jedou za babičkami na Ukrajinu, že jo. Tak to, ano, jezdí tam na dovolenou. Na prázdniny, ano. Jak se válce na Ukrajině, která se týká jenom malé části té Ukrajiny. Takže to je k tomu článku z postsovětského prostoru. Takže tyto lidé z těchto zemí, které jsem vyjmenoval, by se mohli nějakým způsobem najíždět bez víza. Zbytek států nebo zbytek republik Sovětského svazu, nyní nezávislých států, což je Arménie, Azerbajdžán, Bělorusko, Kazachstán, Kyrgyzstán, Ruská federace, Tadžikistán, Turkmenistán a Uzbekistán, mají nás a v Schengenu vízovou povinnost. To znamená, kdyby toto měla být pravda, že sem jezdí mafiáni z jiných republik než těch, kterých jsem vyjmenoval, kde máme bezvízový styk. Jednalo by se o selhání ministerstva zahraničí a ministerstva vnitra buď České republiky nebo jiného státu Evropské unie. A tím pádem samozřejmě tato věta nebo tento článek
podložený tou větou ve zprávě NCOZ, je třeba tématem k nějaké interpelaci za ministra vnitra ze strany nějakých poslanců, aby toto vysvětlil. Protože buď se jedná o to, že je tam manipulativním způsobem nahraženo slovo ukrajinská posovětským, to znamená, jedná se o ukrajinský organizovaný zločin, a aby nějakým způsobem prostě manipulativně byl český občan manipulován tak, jak má být manipulován, tak je tam uvedeno to posovětský, anebo se jedná skutečně o zločince z těch zemí, které jsem vyjmenoval, kde je vízová povinnost, ale potom je potřeba se ptát, jak je možné, že tito lidé s vízum do České republiky dostávají, nebo do Evropské unie dostávají, protože pochopitelně členské státy, které považují za hrozbu pro veřejný pořádek nebo vnitřní bezpečnost, je to důvod číslo 7, jsou povinny odmítnout vydání toho víza, stejně tak, jako když ten žadatel je hrozbou pro veřejné zdraví, a stejně tak, jestliže považuje toho žadatele za hrozbu pro mezinárodní vztahy. To je důvod číslo 7, 8 a 9 toho schengenského protokolu. Takže tady by skoro ve chvíli, kdy mi někdo řekne, že sem přijíždí někdo ze zemí, kde má vízovou povinnost a je to mafiánský boss nebo člen jeho rodiny, tak se musím ptát, jak je možné, že dostal vízum. A jestliže mi řekne, ne, on by vízum nedostal, jsou to lidi ze země, která nemá vízovou povinnost, to je z Ukrajina, tak se ptám, proč je tam psáno posovětský, proč tam není psáno ukrajinský. No, to vysvětlení jste si řekl sám, je to logické právě proto, že proti Ukrajině se nemůže říct vůbec nic. Jo, dneska to se považuje, že to je tabuizované téma, a přitom ale tady se už veřejně, a také jsem to četl, veřejně se uvádí, že tady je spousta těch ukrajinských běženců, kteří opravdu nejsou uprchlíci z válečných zón, a kteří tady používají falešné doklady. Na Ukrajině koupené falešné doklady. Oni mají i falešné řidičáky, nemají vůbec platné technické prohlídky na těch autech, a teprve teď po roce, víc jak roce a půl, tak teprve teď jsem se dočetl, pane Skalický, že to policie začne monitorovat a řešit. Tak mi vysvětlete, proč se rok, víc jak rok a půl, když to všichni lidi viděli a věděli, nedělo vůbec nic. No, to se ptáte špatně. Já upřímně řečeno nevím, proč to policie neřešila. Podle zákona je policie povinna řešit každý trestný čin, o kterém se dozví, a jaksi nekonat v tomto výjimky. Jo? To znamená, tady zase je to věcí třeba na interpelaci na ministra vnitra, jestli tyto poznatky byly validní, tak pochopitelně ta policie povinna konat byla povinna založit spis na to a něco všechno. To narážím třeba na tu zprávu NCOZ, v té zprávě uvádí de facto svoji činnost takovou jako ve zkratce, to znamená, jaké případy zpracovávala, jak nějakým způsobem vypadaly, tak samozřejmě tam kromě skutečně závažné, ať už hospodářské nebo násilné trestné činnosti, jsou uváděny věci, které jsou víceméně, nebo kterým se ten útvar zesměšňuje, že prostě stíhali někoho, kdo napsal něco na internet, tak to samozřejmě asi tento špičkový útvar by v popisu práce mít neměl, nebo tam stíhali nějakého chudáka, který míchal nějaký výbušniny a zkoušel si je někde v lese. To je také věc pro okresní kriminálku, že jo? Není to věc pro špičkový útvar tohoto ražení, a chybí mi tam právě ty případy, kterými by se měl tento útvar zabývat. Ale to je prostě třeba, jestliže dochází nějakému hromadnému falšování řidičských průkazů, dokladů totožnosti, pasů, tak to je právě třeba práce pro ten NCOZ, když NCOZ, když jim není jaksi žinantní uvádět ve svém výkazu činnosti to, že stíhají někoho, kdo padělal potvrzení o očkování proti covidu.
To tam je, skutečně, to si tam posluchači si tam můžou stáhnout tu zprávu, můžou si ji přečíst, takže tam NCOZ prezentuje jako úspěch to, že odstíhali nějakého chudáka, který víceméně pravděpodobně ve snaze vydělat na tom, že si nikdo nechce poškodit zdraví tím, že by se podrobil pokusu s tím, s tou pokusnou genovou terapií, tak nabízel, že je vyhotoví falešné potvrzení o očkování proti covidu a to tam je jako činnost NCOZ. Prostě nechápu to, ale je to tam. No aspoň tady z toho, pane Skalický, vidíme, jaké priority tento útvar má. Tam není priorita bojovat proti těmto velmi nebezpečným jevům, jako jsou mafie a jako jsou lidi, kteří tady jsou falešní na falešní doklady. To není prioritou. Prioritou je proti vlastním občanům jít. A to mě připomíná nechválně dobu před více než 80 lety. Já spíš se obávám, že to je o tom prostě tam dát co nejvíc kaus. A protože těch podstatných kaus není tolik, takže prostě nějakým způsobem se tam skutečně prostě nacpe i na spousta věci, které tento špičkový útvar, pakliže získá ten poznatek, tak by to měl řešit tím, že tento poznatek postoupí té příslušné krajské nebo okresní kriminálce nebo nyní SKPV, že jo. Takže a neměl by to vůbec nějakým způsobem se tím zabývat, protože to je jako to nejlepší, co policie má, nebo mělo by to být to nejlepší, co policie má, to znamená skutečně měli by se zabývat tou trestnou činností, pro kterou jsou řízení, a ne tím, že si někdo padělal vysvědčení proti covidu. Tak a teďka zásadní otázka, pane Skalický. Vysvětlil jste nám, jak je to s těma mafiema. A myslíte si, že NCOZ opravdu vede kvalifikovaný boj proti těm mafiím z toho východu a je mi jedno teď v současné době, jestli to je z Čečně, nebo jestli je to ukrajinská mafie, zkrátka z východu, tak jestli oni s nimi bojují, jestli mají nějaké výsledky a jestli se to vůbec obyvatelé a daňoví poplatníci, kteří tento úřad živí jako všechny policajty, jestli se to vůbec doví? No, já upřímně řečeno se domnívám, že ta práce tohoto útvaru by měla být pokud možno co nejtajnější, nejdůvěrnější. To znamená, tady spíš bude tendence těch některých policistů se ukazovat, ale spíš to bude ke škodě věci. To znamená, my bychom o jejich práci neměli příliš vědět, my bychom měli žít v bezpečném prostředí. A to je to nejlepší vysvědčení, ke kterému můžou jaksi dospět. Ta trestná činnost u nás víceméně mizela. Velmi se snižovala tím, jak se podařilo těm minulým vládám, ať to byla vláda Sobotkova nebo Babišova, odolat tomu tlaku na import jaksi cizokrajinných vetřelců nekompatibilních s naším kulturním prostředím. Vydrželi to. Jak nějakým způsobem se podařilo té Babišově vládě tady zvyšovat životní úroveň i za cenu teda bohužel zadlužení, což se nemělo stát, ale to, že nějakým způsobem tady došlo k nárůstu životní úrovně a že tady nějakým způsobem nepřibyli ti jaksi nekompatibilní jedinci, kteří by se tady nějakým způsobem ucházeli o moc prostřednictvím buchů v Detru a podobných věcí, po případě zapalování aut a domů a rabování obchodů, tak to byl samozřejmě úspěch a nepochybně to, že tady bylo takhle bezpečno, bylo i díky tomu, že tady existuje, ať už to byl ten předchozí útvar, nebo ten nyní ten po posloučení toho organizovaného zločinu a hospodaření, ten NCOZ, a nepochybně svoji práci odvádí a odvádí i společně se službami kriminální policie a vyšetřování v krajích a na okresech. Konec konců to, že tady nějaká ukrajinská mafie, která se zabývá racketeeringem, že to tady bylo a že to bylo potlačeno, že to bylo nějakým způsobem realizováno ten případ, tak to je asi půl roku stará historie, bylo to zveřejněno. To, jak dobře pracuje NCOZ, my se opravdu nedozvíme z té zprávy, kterou nějakým způsobem, kde se sebe pochválí. My se to dozvíme z toho, jaký tady bude život po skončení toho konfliktu.
To znamená, ve chvíli, kdy ty zábrany, které ten ukrajinský organizovaný zločin, který tady nepochybně je a který nepochybně přišel s těmi, ať už uprchlíky nebo ekonomickými migranty, kterých bude víc než těch uprchlíků, tak jak mu poklete pšenka, to samozřejmě se zúročí v tom, jakou práci dělají dnes, ale my samozřejmě se nemůžeme ptát a oni nám nemohou říkat, jakou práci dělají dnes, protože oni by měli říct, děláme všechno pro to, abyste byli bezpeční a pochopitelně nemůžou veřejnosti říkat, jaké odposlechy na koho, koho sledují, koho fotografují, jaké kontakty, jakou mailovou komunikaci řeší. To samozřejmě není možné říkat, ale je možné říkat ve chvíli, kdy ta trestná činnost se tady objeví, tak je možné informovat o tom, že byla realizována a že tolik a tolik lidí je stíháno vazebně, tolik a tolik lidí je stíháno na svobodě pro ty trestné činy. Takže v současné době, přestože trestná činnost v České republice roste, počet vražd narostl v roce 2022 proti roku 2021 50%, v roce 2023 poroste znovu, poroste o takových, můj odhad, hlavu na špalek za to nedám, o takových 20-25%, roste majetková trestná činnost, obecně roste počet trestných činů v roce 2022 proti roku 2021 narostl téměř o 20%, A do toho navíc ještě přišla novela trestního zákoníku, o tom jsme hovořili v některém z minulých posledů, kdy od 1.10.2020 se zvýšila hranice pro škodu nikoli malou, nebo nikoli nepatrnou, z 5 000 na 10 000, což znamená, že řada trestných činů, které byly evidovány dřív jako trestné činy, spadly do přestupků. Takže naopak bychom měli chtít, aby těch trestných činů bylo méně, nyní rostou jejich víc. To znamená, že ta naše země přestává být tak bezpečná, jak byla, stále je velmi bezpečná ve srovnání s tím v uvozovkách západem. Tak uvidíme to ve chvíli, kdy bude podepsáno nějaké příměří nebo dojde k ukončení toho konfliktu. To znamená, ta rizika pro ty ukrajinské zločince toho, že teda budou nějakým způsobem postaveni do služby v armádě a stanou se potravou pro děla, tak ta pomine a pochopitelně přestanou mít ty zábrany, které mají dnes. Uvidíme. Chci věřit tomu, že ti policisté dělají, co umí a co mohou, ale říkám, je to téma pro nějaký budoucí pořad za rok třeba. Tak další věc, další otázka na vás. U nás tady v České republice se nástupem Fialovy vlády, protože za Babiše to tak nebylo, tak jsme změnili ohromným způsobem retoriku. Tady za Fialovy vlády se stalo slovo mír pejorativním. Lidi, kteří chtějí mír, tak se jim nadává chci mírové a tím pádem tady v podstatě vznikla, podobně jako ve 30. 35. roce v Německu, taková válečná hysterie. Tady se změnila rétorika natolik, že když někdo řekne, že by se mělo jednat o míru na Ukrajině, tak okamžitě takový člověk je napadán, že si přejeme, aby Ukrajina nevyhrála. I když těm lidem třeba konkrétně mě úplně jedno, kdo vyhraje, není to moje válka. Ale, pane Skalický, co říkáte na to, že my poprvé od doby, kdy se toto zkoumání provádí v rámci UNESCO, vypadla Česká republika poprvé ze desítky mírumilovných států. My jsme byli na 7. místě států, které prosazovaly mír ve světě a nyní jsme sklesli na 12. místo. Mimo jiné na čele toho žebříčku je, mám dojem, Švýcarsko s Japonskem. Co říkáte na to, že ta rétorika a postoj české vlády, to znamená České republiky, je vnímán tím světem jako válečnický stát, který neusiluje o celosvětový mír? No, víceméně berme to tak, že současná vládnoucí garnitura byla do svých míst dosazena tím, že byla velká část naší populace debilizována.
Na tom už jste zmínil třeba ten článek, kde jsem říkal, že tam došlo určitě k nějaké manipulaci, že je potřeba něco vysvětlovat, že tam dochází k tomu, že někdo říká, že tady trestná činnost jaksi neroste, že se vrací na tu dobu před covidem. Já říkám, není to pravda, protože roste, jednak ty čísla rostou, jednak došlo k novele trestního zákoníku. To znamená, ta média manipulují, ta média nějakým způsobem, jak říkal Goebbels, hnětou masu, to znamená debilizují ty lidi a víceméně tvoří tady takové to povědomí o tom, co si ten jedinec má myslet. A bohužel řada lidí, nevím proč, chtěla by to poslat s nějakým psychiatrem, psychologem, řada lidí prostě do té psychické propasti spadne. Já třeba uvedu takový případ. Říkal jsem o tom postsovětském, potažmo třeba ukrajinském nebo jiném organizovaném zločinu. Tady se dlouhodobě lidé debilizují v tom, aby nenáviděli Rusko. Proč mají nenávidět Rusko? No, samozřejmě je potřeba zaprvé neúspěchy, to znamená, jeli draho, měnili práce, zvyšují se ceny, inflace, tak je potřeba najít viníka. V 50. letech to byl americký brouk, to znamená, zlý imperialista tady rozprašoval Mandelinku Bramborovou, která sežrala úrodu a tím pádem proto byl hlad. To samozřejmě, tato retorika měla svoji velkou jaksi díru v podobě toho, že de facto tím na sebe práskal ten tehdejší režim, že není schopen zabezpečit vzdušný prostor tehdejšího Československa, protože tady může někdo rozprašovat amerického brouka. My máme tu samou debilitu, kterou nějakým způsobem vyvolávají v těch našich občanech ta současná mediální žumpa, protože ta debilizace také nemá logiku. Říká se, Rusové přišli o letectvo, protože do Kyjeva jim to sestřelil, přišli to město všechny vojáky, nemají naftu, nemají munici, nemají potraviny, bojují polními lopatkami, nemají morálku, přišli o všechny tanky, kradou pračky, protože nemají čipy do techniky. Pořádku, tak v tom případě, jestliže tohleto mám v té mediální žumpě tomu věřit, tak v tom případě očekávám, že další zpráva bude v tom, že hrdiní ukrajinští vojáci dobývají Kreml. Ale ne. Potom přijde zpráva, že pokud Rusové na Ukrajině neprohrají, tak zaútočí na Varšavu a Prahu. A to jsou vážně myšlené jaksi myšlenky, které do těch médií jdou. A zase ty oběti, ti debilizovaní naši spoluobčané, jsou schopni pobrat obě tyto skupiny informací a oběma skupinám, které se vzájemně naprosto vylučují, věřit. Jo? Tak je to o tom, že skutečně tady dochází k poškozování těch lidí, kteří skutečně ztrácí schopnost normálně lidsky přemýšlet, logicky uvažovat a je to bez ohledu na vzdělání. Já to tady vidím třeba jako určitou paralelu k náboženským sektám. Ty náboženské sekty dokázaly ovlivnit velké množství lidí, byly to třeba, já nevím, jestli pamatujete, Jim Jones, je to 40 let, skončilo to zavražděním 900 lidí a mimo jiné zavraždil jednoho amerického senátora, který tam přijel vyšetřovat, tak spáchal sebevraždu, tak ten zblbnul skutečně obrovské množství lidí, kteří měli nejrůznější vzdělání, včetně vysokoškolského, a dokázal to, jo. A to samé David Jáni, David Koreš, známý zásah vavejkou, kde zase několik set lidí zemřelo, protože uvěřili jakémusi guru, jakýsi nesmysl, byli nejrůznější proroci, kteří říkali, že prostě ve chvíli, kdy vypijete jed, tak vás prostě odnese někdo nějakého vesmíru a tam budete žít nějaký rejský zahradě a podobně věci. A ty lidi to udělali. A nechránila je vysoká škola, nechránil je test inteligence, neměli papíry na hlavu, nebyli dementi a přesto to udělali, to je na pořad s psychiatrem, s psychologem, aby vysvětlil, jak je možné, že prostě se najdou lidi, kteří uvěří Korešovi a jak je možné, že se najdou lidi, kteří uvěří Fialovi, jo? Ono to je jako poměrně jako dost stejně, bo Lipavskýmu, že jo? To je, teďka máme v České republice máme problém,
nebo problém. Došlo jaksi k úmrtí, došlo k zavraždění nějakého guru v uvozovkách, náboženského guru, který terorizoval skupinu obyvatel na Kutohorsku a je z toho zavraždění toho guru obviněna lékařka. Ano, ano. Jo, to znamená, je to člověk, který měl vysokoškolské medicínské vzdělání, navíc je to zubní lékařka, to znamená, má určité umělecké nadání, to je zubař, musí být částečně i sochař, aby to v té hubě tím lidem fungovalo. A přesto prostě se do tohohle toho systému navezla, nezachránil jí vzdělání, nezachránil jí inteligence, nezachránil jí psychotesty, které měla jako absolventka lékařské fakulty, a přesto do toho spadla. Takže odpověď je jednoduchá. Tady skutečně dochází k masivní debilizaci obyvatelstva a co s tím dělat, já opravdu nevím. Měl by na to odpovědět nějaký psycholog, protože skutečně takhle berme to tak, že ta protistrana má nejlepší psychologi, má nejlepší odborníky na vedení psychologické války. To znamená, oni to umí, jo. Základem je vehnat, rozštěpit společnost, to znamená rozdělit jí. Proto se sem importují ti vetřelci, kteří jsou nepřizpůsobiví. Proto se děje to, co se děje ve Francii, na to se budete ptát v další části pořadu. Proto dochází k tomu, že sem byli asi naimportováni ti Ukrajinci, kteří tu pomoc vůbec nepotřebují. Jo, rozštěpení společnosti, rozsegmentování společnosti, vyvolání nenávisti ve společnosti, to všechno je princip toho, co se má víceméně, nebo co se musí stát, aby tu společnost bylo snadnější ovládat. O tom to je. A samozřejmě z toho plyne i ta válečnická retorika, kdy ta válka je víceméně takovou třešínkou na dortě toho zničení té západní společnosti. Mě třeba teďka mě zaujal plakát, myslím, že to měl Alexander Vondra, nevím, jestli nějaké mezivolební období nebo co, že se na sebe upozorňuje. Alexander Vondra, od toho je výrok, že patříme na západ. Jo? Tak jako samozřejmě potřeba ten výrok doplnit o fakt, to, že patříme na západ, je nejspíš názor pana Alexandra Vondry, ale k tomu je potřeba říct ještě jeden fakt. Západ umírá. A potom ten výrok Alexandra Vondry, patříme na západ. Jo? Západ umírá a umírá programově, umírá řízeným způsobem, umírá uměle. Ta společnost je uměle zničená, ať už tím oteplovařským náboženstvím, nejrůznějšími psychopaty, štěpením té společnosti. A úplně, co výborně ničí tu společnost, čím krásně můžete dezintegrovat, je, když nějaké minoritě dáte neoprávněné výhody a případně tu minoritu nějakým způsobem i vytváříte. To je ten takový ten nebinární svět, že podobný šílenosti, kterými se, jak já toho nechci zasahovat, protože u vás se tím zabývá pan Chytrá a dělá to velmi vynikajícím způsobem, takže tam asi nemám co k tomu říkat, jo, ale prostě je to o tom společnost rozštěpit, společnost debilizovat, společnost tím pádem ovládnout a samozřejmě tu ekonomiku zničit. Teď jste mě evokoval další otázku, pane Skalický. My tady máme dlouhodobou entitu, která je závislá na dávkách, ať se to papánům, papalášům líbí nebo nelíbí, ale nejvíc pobíračů sociálních dávek jsou cikáni. Výjimkama, kteří pracují a těch si vážím. A znám takové. A s některými se dokonce i normálně kamarádím. Ale co neuznávám, to jsou ty paraziti, ti, kteří by mohli pracovat, nechtějí a berou jenom dávky. A teď se tady objevila další skupina takových parazitů, kteří využívají naše dávky, říkají si váleční uprchlíci z Ukrajiny, pak jezdějí na dovolený teď o prázdninách a děti na prázdniny, jak jste správně řekl, babičkám a dědečkům na Ukrajinu, a tam se nebojí těch padajících bomb a raket, jo, ale potom se zase vrátí kvůli těm dávkám. A najednou se tady na jednom hnojišti objevili dva kohouti, kteří pobírají ty dávky. Oba dva ty kohouti mají naprosto stejnou mentalitu. Drží pohromadě, nebojí se, útočí jen v davu, jak to zpívá jeden známý zpěvák, a nebojí se sahat
k násilí a k nožům. Už tady máme několik takových incidentů mezi Cikány a Ukrajinci. V Brně to vedlo k zavraždění jednoho, v Pardubicích tam to bylo zatím bez vraždy, ale bylo tam taky nějaké pořezání. Pane Skalický, nebudou se tyto dvě minority mezi sebou eskalovat to násilí, protože oni v podstatě tvrdí, že ta druhá minorita jim bere peníze z toho státního rozpočtu, které by mohly dostat ona. Že snižuje ty peníze, takže se ptám podle vašich zkušeností, zdali můžeme čekat eskalaci toho násilí mezi těmito dvěmi entitami pobíračů dávek. Tak já se obávám, že samozřejmě k určité eskalaci už dochází, protože ty události v Brně se stále šetří. Co se týče událostí v Pardubicích, co o tom víme, tak tam údajně to mělo být snad 15-3, 3 Ukrajinci a 15 Romů. Takže tam samozřejmě otázka, jak to bude kvalifikováno, tam jako obrana nožem, asi jestliže se neprokáže tomu Ukrajinci, že on, jak si ten incident začal, tak těžko mu něco vyčítat. Samozřejmě, že riziko eskalace problému hrozí. Je to o tom, že obě jaksi skupiny, jak tu romskou, tak tu ukrajinskou, by asi měla nějakým způsobem ošetřit policie, co se týče informačních zdrojů, to znamená, měla by vědět, jak si co se chystá, co se děje, a případně teda zasahovat včas, i když samozřejmě policie není o toho, aby trestnou činnost nějakým způsobem jak si řešila předtím, než se stane. To není v moci policie. Policie musí řešit jedině to, co se stane, ale ta může být připravena tím, že bude mít informace. A pochopitelně je to o státu. Já vůbec nemám za zlý Ukrajincům, že jsem byl pro dávky. Řada našich občanů, kdyby nějakou podobnou věc, co udělala Česká republika, udělala Francie nebo udělala Německo, to znamená, otevřelo by hranice pro české občany a nechalo by je tam nějakým způsobem parazitovat na dávkách, tak by to ti čeští občané udělali taky, vykašlali by se tady na práci a šli by si tam prostě pro úra a pak by se vrátili zpátky. Je to tak. A takže jak si hloupej, kdo dává, blbější, kdo nebere. Jo? To se, jako říkám, tady není vůbec, nemůžu říct slovo proti Ukrajincům, selhání je na straně vládnoucí garnitury Evropské unie a České republiky s tím, že nezkoumá, komu byl rozbořen dům, kdo byl tou válkou postižen, a kdo sem jde jako ekonomický migrant, protože je to momentálně možné a výhodné. To je selhání Evropy. A i ten střet mezi Romy a Ukrajinci je selháním Evropy, protože pochopitelně, tady říkal to i pan doktor Ščuka, významný právník romský, že tady dochází dlouhodobě k ničení té romské komunity právě třeba tím dovozem z zahraniční pracovní síly, že jim byla odňata práce a tak dále, že nebyli schopni nějakým způsobem prostě být zaměstnání v tom procesu, který tady byl zvyklý, že byli odkázáni na ty dávky a že je dostávali ty dávky. Takže pochopitelně je to dlouhodobý problém, který vyvrcholil tím plošným přijetím Ukrajinců, že stačí ukrajinský pas bez toho, aniž by ten člověk dokládal vlastně, jestli se jedná o postiženého nebo nepostiženého těmi válečnými událostmi. A říkám, eskalace je možná a je možná eskalace i mezi dalšími skupinami obyvatelstva, včetně nějakého násilí mezi majoritním obyvatelstvem a těmi Ukrajinci. To samozřejmě možné taky do budoucna, ve chvíli, kdy tady dojde k nějakým střetům, nebo dojde-li tady k nějaké trestné činnosti, právě jak jste hovořili, třeba po ukončení konfliktu, dojde-li k trestné činnosti ze strany toho ukrajinského organizovaného zločinu, tak pochopitelně ti Ukrajinci se tedy dostanou do velmi špatné situace, protože pochopitelně budou házeni všichni do jednoho pytle, vzroste neumčením nenávist, budou uzurpováni a jen co všecko. Takže, ale tam není to selhání ani Ukrajinců a není to ani selhání Romů, je to selhání
víceméně vedení této společnosti, ať už ve vztahu k Romům, kteří prostě jaksi ty dávky dostali a nebyli motivováni k tomu, aby se o své potřeby starali sami a ta společnost nějakým způsobem to netlačila. A selhání k tomu, že prostě se tady neposkytoval azyl těm Ukrajincům, kteří ten azyl potřebují, ale poskytl se plošně. Jdeme na další téma. Občanská válka multikulturních obyvatel, to znamená, je to válka civilizací, abych tak řekl, náboženská a ve Francii, která v podstatě přerůstá do okolních států, protože už byly podobné střety zaznamenány v Belgii a v Nizozemsku. A ve Švýcarsku. A dokonce i ve Švýcarsku, ano. Už jsou záběry z Lausanne, tam asi 100 vypálených obchodů. Švýcaři aktivovali nějaké zálohy vojenské, kterých zaplať pánu mají dost, takže věřím, že si s tím poradí, ale samozřejmě to přerostlo až i do Švýcarska, tak je nepokoje. Ano, taky jsem viděl. Pane Skalický, kam to může vést? Já jsem četl kdysi takový materiál o tom, jak je to tady naplánované, a protože to je materiál, který je starý strašně dlouho, on s tím přišel první jakýsi hrabě Kudenhove Kalergy. Dokonce ten materiál dal i Masarykovi, který dělal Mrtvého Brouka, vůbec na to nereagoval. Tak jak to vidíte vy, podaří se vůbec ještě té západní Evropě se té masivní migraci a invazi těch musulmanů ubránit? A jak vidíte střední a východní Evropu, která se tomu zatím, a teďka musím říct díky Bohu a Maďarsku a Polsku, takže která se tomu, kteří to vetovali zatím, ty povinné přerozdělování, ubráníme se tomu my, anebo taky dopadneme stejně, že jako v Anglii, kde už lidi utíkají z velkých měst na venkov, protože ve velkých městech už pro rodilého Angličana život není možný. Ve Francii, Marseille, to je to tež. V Británii už neutíkají jenom z velkých měst na venkov, ale to je případ jaksi jedné členky mé rodiny, ta utekla prostě úplně z Velké Británie pryč, protože tam žila celý život. Ano, utíkají pryč taky, ano. Ale tady jde o to, že bohužel samozřejmě v rámci toho projektu na zničení civilizace, západní civilizace, to je to právě, jak patříme na západ, ale západ umírá a snaží se víceméně určité síly, ten globální organizovaný zločin se snaží o to, aby ten západ umřel co nejdřív, tak pochopitelně v rámci tohoto programu štěpení společnosti je tlak na import naprosto nekompatibilní civilizace, která svede boj s tou stávající, víceméně dostaneme se do stádia jakési trvalé občanské války. To vidíme v té Francii. V té Francii je to několikátá série nepokojů. Ty současné nepokoje víceméně je celkem lhostejné, jak vzniknou, protože vždycky ten důvod pro vznik bude. Je to teď to vzniklo tím, že teda při dopravní kontrole byl policistou usmrcen Alžířan. Média říkají, že byl 17-letý a že odmítl zastavit na výzvu policisty, kdy měl sportovního Mercedesa mimochodem. A připomínám, že ve Francii podle zákona můžete řídit auto od 18 let. Tak asi posluchači si z toho udělají obrázek, co se tam asi muselo dít. Policista samozřejmě tvrdí, že byl ohrožen na životě, je vyšetřován vazebně za zabití toho Alžířana a samozřejmě zase všichni ty, kteří tvrdí, že jaksi Alžířan byl zastřelen víceméně bezdůvodně. Kdyby nedošlo k této události, tak došlo k nějaké úplně jiné. Svého času byly ve Francii velké nepokoje, kdy hořela velká část Paříže, protože dva zloději byli honěni policií a vnikli do rozvodny, aby se před tou policií ukryli, protože samozřejmě byli nezdalí toho, kde jsou, voupali se do rozvodny elektrické energie.
tak se nechali v rámci svého pobytu v rozvodně při útěku před policií upálit v těch elektrozařízeních. A přestože ta policie na to neměla žádný vliv, jenom si dovolila prostě pátrat po těch zločincích, tak to byl také motiv pro jaksi vyvolání dalšího kola války ve Francii. Takže říkám, kdyby nedošlo k tomuto zásahu vůči tomuto 17-letému podle tisku původnímu Alžířanovi, tak by bylo něco jiného. Je to prostě střet civilizací, je to boj o moc, je to boj o výši sociálních dávek. Francie je jedna z nejzadluženějších a nejbídnějších zemí vůbec v rámci Evropské unie a snad i světa. Takže vidím to velmi tmavě, vidím to velmi černě, ale protože tento program je, tak samozřejmě tento program bude realizován i na území České republiky. Bohužel Rakušan podepsal ten ostudný kapitulační akt, který nějakým způsobem zavázal Českou republiku v přijímání těchto jedinců, těchto vetřelců, kteří ilegálně přichází do Evropy bez povolení, bez víza, bez vstupních dokladů a tak dále, a nebo k placení výpalného. Tam je samozřejmě otázka, jak se k tomu postaví tato vláda po zbytku období, potažmo teda další vlády, které vzniknou, budou-li tady ještě nějaké svobodné volby, nevím, ale tak samozřejmě, jak se k tomu postaví, ale tento Rakušanův podpis bohužel se nenapravuje ani tím odmítnutím Maďarska a Polska s tím paktem. Takže ten závazek České republiky je tam dán. Ano, to je. A bohužel Rakušan tímto postavil Českou republiku do situace, kdy naší jedinou záchranou je již vystoupení z Evropské unie. To znamená, je to spíš materiál pro volby, pro politický boj politických stran, kdy politické strany prostě musí prezentovat svůj volební program a říct, chceme-li Českou republiku zachránit a napravit tu chybu, to selhání Rakušana ku kapitulaci, tak už nám nezbývá nic jiného, než prostě odejít. Jo? A milí voleči, posuďte, jestli chcete nést toto riziko nebo ne. Faktem je, že ten proces té islamizace nebo toho navážení, toho nekompatibilního kulturního prostředí do České republiky, tak je velmi pomalý, to znamená, nás se to asi týkat nebude. My si tady maximálně užijeme nějakou zvýšenou trestnou činnost, nějaké loupeže, asi nás taky nikdo znásilňovat nebude a polejvat kyselinou, že odmítneme snětek, taky ne, protože máme prostě svůj věk, ale samozřejmě jsou tím obětováni naši děti a jejich potomci. Víte, to, co jste teďka říkal, pane Skalický, tak je ještě umocněno tím, jak pan Štefec včera řekl, podepsáním okupační smlouvy se Spojenými státy. Protože tím, že my jsme podepsali tu obranou smlouvu s Američanama, stejně jako všechny ostatní bývalé socialistické státy, tak v podstatě jsme si podepsali okupační trvání Američanů tady u nás. A já se obávám, že pokud tady budou, a ty tady budou do příštích voleb, takže se postará americká ambasáda o to, aby žádná změna ve směřování České republiky, co se týče politické reprezentace, nenastala. Z toho já mám ohromné obavy a já už přestávám věřit, že my Češi se dokázali zvednout a zvolit si politiky, kteří by opravdu nás tvrdě dostali z Evropské unie a zachránili existenci České republiky. Máte plnou pravdu, já samozřejmě bohužel jsem si vědom toho, že velká část obyvatelstva je debilizována a jaksi psychicky už se nezvedne, jo? Psychicky nebude schopná prostě se podívat realitě jaksi v tvář. Nicméně domnívám se, že ten okupační akt na politickou situaci zas takový významný nebude, protože je samozřejmě zhoubný, protože jenom idiot si může myslet, že když si namalujete na tělo terč a běháte po střelnici, takže se stanete bezpečnějším, což je přesně to, co udělali s Českou republikou. Namalovali na ní terč a nechali ji běhat po střelnici. Tak to si může buď jenom gauner, anebo idiot, jako tam jiná varianta není. Že?
Ale co se týče té činnosti americké, jakýsi amerických služeb tady, které bohužel ten globální organizovaný zločin využívá nebo zneužívá i ke škodě amerických občanů, abychom nevyvolávali nenávist vůči Američanům, tak jako to dělá ta protistrana třeba vůči té Ruské federaci, tak já si myslím, že zmáknou, jak si to i bez té armády, konec konců předvedli to na Ukrajině, předvádí to prakticky po celém světě, kde ti lidé prostě nejsou tak bystří, aby to odhalili a aby tomu unikli. Já nevím, třeba teďka, jak jste mě navedl na ten článek, že do Česka se přesouvají rodiny mafiánských bosů, tak mě zaujala jedna věc. Já jsem se začal hrabat víceméně v těch kriminálních kauzách, které byly zveřejňovány v poslední době. A byl zveřejňován výsledek vyšetřování prolomení Encrochatu. Encrochat byl víceméně kryptoprogram, který nějakým způsobem se dával nebo prodával do podsvětí, kdy zločinci nějakým způsobem byli schopni komunikovat utajeným způsobem přes mobilní telefony. Tento systém byl prolomen někdy v roce 2017 a teďka se jakoby sumarizovaly výsledky, které z toho byly, že bylo zadrženo nebo zajištěno 740 milionů eur, že bylo zadrženo 7 tisíc osob, já nevím, co všecko, kolik aut, kolik jachet a kolik domů bylo zadrženo, jaká trestná činnost, že veškerá s tím prolomením toho kodovaného telefonu nebo toho systému kodovaných telefonů, jaké všechny úspěchy Europol a policie těch členských států a tak dále měla. To je jedna věc, ale samozřejmě se v těch výstupech nedočtete, kolik v té síti uniklo politiků nebo uniklo politiků, kolik korupčních kauz politických tam je a samozřejmě kolik z toho si stáhla pod sebe CIA a teďka nám ty politiky ovládá. To je to, co jsem říkal už dávno, že nejnebezpečnější pro politik pro svoji zem je ten, na kterého je kompromitující materiál, který dosud nebyl zveřejněn. Jo, protože jakmile se ten materiál zveřejní, že prostě něco ukrát nebo někdo vzal úplatek a dál, je to dobrý, je to v pořádku, klidně jak funguje dál, ale dokud to není zveřejněný, tak je možný ho nějakým způsobem vydírat, nebo je to zadarmo, je to prostě, je to nejlevnější, co může být, nemusíte mu ten úplatek nabízet, že neriskujete to, že by ten politik třeba byl poctivý a nějakým způsobem to šel někam oznamovat a zachoval se tak, jak se zachovat má, nic takové se nestane. Prostě politik, na kterém je kompromitující materiál, udělá všechno. Tak, já se ptám, Encrochat, kolik našich politiků v tom uvízlo, na kolik našich politiků je kompro, z jakých stran, já to nevím. Já to nevím a my, samozřejmě ví to ta jedna zpravodajská služba, která to tady nějakým způsobem šéfuje. To znamená, já si myslím, že hovořili jsme často třeba o infiltrovaných médiích. Hovoříte o tom vy, hovořím o tom já, každý trošku z jiného pohledu. To znamená média, která nějakým způsobem říkají lidem, co chtějí slyšet, aby v pravou chvíli udeřila a ovlivnila nějaký výsledek nejlépe ve volbách a tak dále. Takže nemyslím si, že ta vazalská smlouva o jaksi pobytu amerických vojsk, je to podobná smlouva jako teda nanutil Sovětský svaz v roce 1968, vzpomínám Františka Kríla, který byl proti tomu, že? Tak, že by tady politicky něco znamenala. Tady samozřejmě říkám, je to největší riziko, že diverzifikuje cíle pro případný střet, ať už s Čínskou lidovou republikou nebo s Ruskou federací, to znamená Česká republika nejen, že bude účastníkem, jak říká Řehka, ale bude cílem, to znamená, budou umírat Češi naprosto zbytečně, naprosto jako nesmyslně. Pro Spojené státy je to výhoda, diverzifikují se cíle, to znamená, oni nějaké svoje lidi ušetří a obětují nás. O tom ano, to je. Přesně, tak. Žádný význam to samozřejmě nemá. Diverzifikace cílů asi to nejdůležitější, co oni potřebují. A říkám, jedině idiot, anebo prostě gamer si může myslet, že když máte na zádech nabalovaný terč a běháte po silnici, tak jste v bezpečnější situaci. Tak vážení přátelé, první hodina našeho povídání s Kyrým Janem Skalickým skončila.
My si teď dáme, pane Skalický, čtvrthodinku přestávku a vy, vážení posluchači, můžete psát SMSky s dotazy na pana Skalického nebo námitky nebo cokoliv na telefon 731 720 756. A pane Skalický, já mám ještě jednu takovou věc po přestávce, a takže se k ní nakrátko ještě vrátíme, než by potom jsme dali prostor našim posluchačům, ano? Budu se těšit a zatím nashledanou. Zatím nashledanou. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se? Halo, halo. Tak pan Skalický se nám zatím neozývá. Ještě jednou dobrý večer, Skalický. Tak, dobrý večer. Já už jsem se taky... Já upadl mikrofon. Prosím? Upadl mi mikrofon. Jo, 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 takže ještě jednou dobrý večer, pane Skalický. Já mám tady ještě na vás jeden dotaz. Musím ho uvést. Já jsem dostal od jedné naší posluchačky a děkuji za to mail s videem. A to video mě tedy docela zdrtilo. Byla to nějaká debata nějakých moderátorů, nevím, kdo to byl, a byli tam mladí lidé, bylo jich tam dost, tak do věku 25, možná o něco starší, mladší, a bylo tam několik starších lidí ve střední generaci. A ten moderátor se zeptal, kdo z nich volil pětikoalici. Zvedl se les rukou. Pak se zeptal, komu se nelíbí současná politika pětikoalice. Zvedl se les rukou. A pak se zeptal, kdo z vás by to přes to pětikoalici odpustil a znova by je volil. Les rukou se zvedl. Kromě asi 4-5 lidí středního věku. Nikoli starších, jako jsem třeba já, ale středního věku. A toto bylo zcela jasným signálem, teď používám slovník našeho pana premiéra, nebo jedich pana premiéra, tak to bylo signálem o tom, že česká společnost mladších lidí, kteří by měli jednou tu štafetu převzít po nás, je totálně vymaštěná, vymitý mozky, naprosto nechápe, do čeho se nám, čemu pomáhají a do čeho se řídí Česká republika. Pane Skalický, myslíte si, že český, já vím, že to je spíš, už jste to říkal pro psychologa, ale jste zkušený chlap. Myslíte si, že český národ v sobě ještě najde takovou morální sílu, aby se s těmito lidmi vypořádal a většinově je převálcoval? Upřímně, to není o morální síle, to je prostě o vymanění se z vlivu sekty. Jo, jsem, opakuju, David Corey, Jim Jones, to znamená, lidi spadli do sekty, byli ovládnuti sektou, nebo ta nešťastná zubařka, která je dneska ve vazbě, spadli do sekty a zde budou mít cílu se z toho vymanit, se z toho dostat, protože kam věřit Fialovi je stejný jako věřit Davidu Korešovi, jo? Prostě ten člověk prokazatelně lže, je možný si to pustit na videu, je možný si pustit jeho projev z roku 2014, kde to byl projev politika, prostě konzistentní, rozumný, smysluplný, je možný si pustit, co říká dneska, to znamená, ten člověk samozřejmě nemůže mít u normálního člověka absolutně žádnou důvěru. Jo? A jestliže přesto, že existují tyto dva projevy, že existují jeho přísliby z předvolební kampaně, existují jeho projevy současné, které jsou naprosto odlišné, jsou, jak si, oni potvrzují, že je lhář, ano. A celá ta světa lidí kolem něj. A jestliže přesto ty lidi tomu věří, to bych řekl, že to je skutečně prostě jsou chyceni sektou. Jo? To je prostě nějaký sektářství, to není normální úvaha, protože ve chvíli, kdy prostě mě někdo podvede, nebo prostě když si udělám někom právě jaksi dojem, že nepoctivý, tak se podle toho k němu chovám. Prostě ale je to nepoctivý, je to zloděj, je to lhář, je to podvodník dobrý a vím to. Tady ne, tady skutečně, jestliže, jak říkáte, zvedl se les rukou, tak je to problém prostě v duši těch lidí. Jsou nějakým způsobem chyceni sektou
A je to skutečně pro odborníka na sekty a víceméně na sektářství a na to ovládání těch lidí proti jejich vůli, proti jejich zájmům. Samozřejmě, že i ta vládnoucí garnitura je proti zájmu České republiky a proti zájmu občanů České republiky. Podpis toho kapitulačního aktu, kterým se budou importováni ta odlišná civilizace, která to tady má zničit, tak to je taky proti zájmům, samozřejmě všechno je proti zájmům. A přesto prostě, jestliže někdo potom to, co toto vidí, je ochoten prostě říct, že by to udělal znova, no tak je to prostě problém v jeho duši. Není to, co se nedá asi logicky vysvětlit, protože to nemá logické vysvětlení. Přesně. Já jsem si říkal právě, no byl jsem s tím z toho videa zdrcený, protože jsem si říkal, já bych nevěřil, že mezi tolika lidmi se nenajde z těch mladých nikdo, kdo by viděl věci v reálném světě. Takhle, otázka je samozřejmě, jak byli ti lidé do toho posledu vybíráni, jestli zatím není zase nějaká propaganda. To nevím. Uvedlo nějaké médium, to médium někomu patří. Je to o tom, že samozřejmě to má navodit nějakou atmosféru ve společnosti. Lidé mají tendenci jaksi ke stádovitosti, to znamená, jestliže někdo domluví tento pořad, který řekne, a stejně budeme volit, tak má to určitý dopad na tu společnost, že prostě podívejte se, oni je taky budou volit, no tak nezvážíme my, že to ještě jednou zkusíme a podobné věci. Takže to může být nějaká jako součást té psychologické války proti lidem tady, nemusela to být realita, ten pořad, nemuselo to být skutečně, nemuseli to být náhodně sebraní lidé na ulici, vybraní, ale mohla to být vybraná společnost a nebo ten pořad mohl mít svůj scénář, to znamená, v této chvíli ty zvedneš ruku a za to něco dostaneš, to je jednoduché. Je taky možný. A ještě jedna věc. Já nejsem příznivec Andreje Babiše, nicméně za vlády Andreje Babiše se udržoval v podstatě kontinuálně styk Visegrádské čtyřky. Jakmile se dostala do prezidentského úřadu paní Čaputová, která mimochodem už teď na svý 50. prohlásila, že už nebude kandidovat, tak se... A Slováci z toho byli strašně smutní, viděl jsem to. Ano, viděl jsem to. Tak v podstatě tam začala do té V4 házet vidle, a naše vláda to samozřejmě ještě vyšperkovala dalšími a dalšími proti vyšegrádskými rétorickými cvičeními. Vědělo se, a říkal to pan prezident Klaus, ex-prezident Klaus, že Vyšegrádská čtyřka byla nadějí na to, že bychom mohli vystoupit z Evropské unie, udělat si takový jakoby minisvaz středoevropský, kam se projevil zájem v době, kdy ještě Vyšegrádská čtyřka fungovala, projevilo zájem Rakousko, projevilo zájem dokonce jako host už se pozvalo Bulharsko a Srbsko. A já si myslím, že právě Evropská komise musela dosazovat do čela těch států Vyšegrádské čtyřky své vydíratelné lidi, anebo hloupé lidi, kteří v podstatě tu jedinou možnou záchranu torpédujou, házejí do toho vidle. Myslíte si, že by se ještě... Máte pravdu, akorát bych upřesnil, rozhodně to není Evropská komise. Evropská komise je stejný loutkový divadlo jako ta vládnoucí garnitura tady. Dosazuje to někdo úplně jiný, z daleko jiných míst, konec konců takové tyto záhadné sponzorování třeba současného hradního pána a celkem asi jasně to napovídá, kdo to sponzoruje, jak to sponzoruje, proč to sponzoruje, jaké jsou cíle. Takže je to ta Evropská komise, stejně je to nevolený orgán, nevolené loutkové divadlo, které vykonává to, co se jí uloží, to, co se jí určí. Současný poslední požadavek 66 miliard na řešení migrace, kterou oni mi řešit nebudou a nechtějí, takže to budou maximálně, že se tím bude uplácet Erdogan, nebo ty peníze se rozhází, nic z toho nebude.
ale ta Evropská komise třeba právě tu migrační problematiku řeší právě tak úmyslně, aby ji nevyřešila. To znamená, aby ten problém trval, aby ta katastrofa byla, jak si dopadla na ty členské země, co nejhorším způsobem. Prostě naprosto katastrofa. To znamená, rozhodně bych nevinil Evropskou komisi, to je jiný loutkový divadlo, ale stejně loutkový divadlo, jako to máme tady. Takže katastrofa to je, ale skutečně domnívám se, že to je řízené tím z těch nejvyšších pater toho globálního organizovaného zločinu, který ovládají korporace, to znamená BlackRock, State Street, Vanguard, Fidelity, FMR, tyhle ty společnosti, největší bankovní domy, FED, jo, Evropskou banku, že jo, a ECB, Evropskou centrální banku, a následně pochopitelně tato loutková divadla. Jsem zvědav, jak dopadnou volby na Slovensku, jestli si tam lidi zvolí svoje zástupce nebo zase loutkový divadlo. A otázka, jestli si lidi zvolí svoje zástupce, jestli ten globální organizovaný zločin nemí ty lidi neskorumpuje, nebo jim nedostane na nějaký kompromitující materiály, aby se chovali zase proti ním. Protože to zničení té civilizace samozřejmě postupuje na mnoha frontách. Je to fronta, ať už to je toho globálně oteplovačského náboženství, nebo toho štěpení společnosti, nebo té nenávisti vůči Rusku budování, tak a prostě vůči Rusům, jako dělání z nich prostě pomalu pod lidí a podobné věci. A v každé té zemi ten postup je trošičku jiný. To znamená, některá ta vládnoucí garnitura se třeba brání, u nás to byla třeba obrana průči vůči těm vetřelcům. A ta obrana byla účinná, ale přesto třeba jsme se vezli a Babiš klidně podepsal tu zelenou sebevraždu, že jo. Takže je to různý, tak jak prostě ten odpor těch lidí proti tomu brání, tak nějakým způsobem prostě se ty vládnoucí garnitury kličkují, a když ty vládnoucí garnitury prostě jsou namířeny proti zájmům lidí a proti zájmům toho státu, tak do toho jdou prostě splná, jako bohužel ta minulá slovenská a naše současná vládnoucí garnitura, anebo se snaží nějakým způsobem kličkovat ve prospěch toho svého národa, těch lidí, což třeba dělá Orbán, částečně to dělají Poláci, ta současná polská vláda, i když ta zase vede v té protiruské retorice, protože mají z Rusy svoji historickou zkušenost, nebo velmi rozumně třeba i po pádu kancléře, rakouského kancléře Kurze, tak i ta současná garnitura, která tam je, je celkem třeba rozumná vůči vztahům, hospodářským vztahům s Ruskou federací a jaksi vůči tomu lezení do síti tomu, čemu se říká Amerika, ale to není Amerika, on je to většině, jsou to ty globální struktury, co se týče toho zapojení se do toho konfliktu na Ukrajině, tak ty Rakušáci jsou v tomhle tom poměrně velice střízliví, mírní, a tam zase, byť zase mají problém s těmi migranty, už ve Vídni jsou nepokoje a podobné věci, ale tohle to nějakým způsobem si drží. To znamená, tady asi ten globální zvrat toho té cesty do pekla, ten je možný nějakým způsobem očekávat ve chvíli, kdyby se ta situace zvrhla ve Spojených státech, protože mocenské struktury Spojených států jsou nejvíce zneužívány proti lidem prakticky na celém tom západě. Ale ve chvíli, kdyby se třeba povedlo zvolit Donalda Trumpa znovu prezidentem, teď se tam vede proti němu politický proces, takže víceméně nejen v České republice, ale i ve Spojených státech jsou politické procesy. Alan Dershowitz, jeden z nejvýznamnějších právníků, je to starý pán, je mu 84 let, ale je to ústavní právník z Harvardu, tak ten teďka napsal, bylo to zveřejněno na Gatestonu, proč Donald Trump nebude mít kvalitní právní zastoupení v tom svém sporu nebo v tom politickém procesu, který je proti němu veden, protože pochopitelně tam vznikly bojůvky. Evidentně samozřejmě zaplacené tím globálním organizovaným zločinem, které mají zájem na zničení Donalda Trumpa. A vznikly tam bojůvky, které nějakým způsobem vydírají a hrozí likvidací těm právníkům významnějším, které by se toho procesu ujeli. A to je jako po mně velmi vážný zásah do práva
do fungování Spojených států, do toho ústavního pojetí Spojených států, kdy prostě někomu je odnímáno právo, navíc bývalému prezidentovi a pravděpodobně kandidátovi na další prezidentské období, je odnímáno právo na jaksi obhajobu, jo, řádnou. To tady pomalu nebylo ani v 50. letech, kdy se ty politické procesy a dokonce i Hitler připouštěl prostě nějakou rozumnou obhajobu těch lidí, které potom ty jeho soudy posílali na smrt. Takže jako aspoň formálně, že ty lidi byli zastoupeni. A tady v těch Spojených státech skutečně prostě ten Alan Dershowitz se zabývá tím, že bude mít Donald Trump s tím problém. Takže ta situace skutečně je velmi vážná a já bych viděl jako velké vítězství pro Českou republiku, pro Evropu, kdyby byly navoleny garnitury, které by sypaly písek do toho zničujícího procesu, protože pravděpodobně proti tomu procesu zničení té naší civilizace přímo natvrdo se nedokáže postavit asi nikdo, ale sypat do toho písek, tlumit to a čekat, že to prostě dojde hlavně těm obyvatelům Spojených států a že jim to dojde v takovém objemu a v takovém rozsahu, že nebude možné ty volby spadělat a že se tam k moci dostane někdo, jako je Donald Trump, to znamená člověk, o kterém si může myslet, co chceme, ale který má svoje peníze a není závislý na penězích, které mu přidělí na volební kampaň ten globální organizovaný zločin. Ano, právě proto ten Trump tak vadil. A jinak, co se týče Slovenska, tak u mě v pořadu, minulém pořadu už pan doktor Harabin oznámil, ještě se smál, že to je poprvně zveřejněný, oznámil, že bude příští rok kandidovat opět na prezidenta Slovenské republiky. A já jenom pro naše posluchače upozorňuji, že pan doktor Harabín mi přislíbil, že si o tom popovídáme příští úterý od 19 hodin. Takže budeme sledovat s napětím, jak to bude se na tom Slovensku vyvíjet. Protože na tom prezidentském postu velmi záleží na směřování toho státu, stejně tak jako u nás. A my to tady, pane Skalický, vidíme, když se dostal jejich prezident na hrad, tak se okamžitě přitvrdila rétorika a okamžitě se začalo už z oficiálních míst hovořit o našem zapojení se do ukrajinské války. To je samozřejmě katastrofa. Ta válka je vedena na, řekl bych, ostří břitvy. Ve chvíli, kdy ta třeba i nechtěně se to ostří jakoby překročí, tak ta válka se změní v globální konflikt, v třetí světovou válku, se všichni to k tomu patří. To znamená, já třeba na té slavnosti Svobodného rádia jsem hovořil s panem Noveským a říkal jsem, že bylo třeba i s panem Hinkem Beranem udělat pořad na téma elektromagnetický puls a jeho důsledky, protože to je samozřejmě nedílnou součástí takového konfliktu. A tam bylo to, že ve chvíli, kdy se to překlopí, tak my s jistotou schoříme. Schoří samozřejmě Lipánek se svýma hloupýma kecama a zbyde z něj pouze obláček dýmu, ale bohužel my s ním, že jo. Takže prostě je to ta situace velmi nebezpečná a je v našem bytostném zájmu našeho přežití, aby konflikt na Ukrajině skončil co nejdříve a skončil bez eskalace, protože dojde-li k té eskalaci, tak a to prakticky říkám, co ve Svobodném rádiu vystupuji, a říkal jsem to na svých přednáškách a v minulosti a před 20 lety, říkám, že v případě konfliktu Ruská federace není schopna konvenčními zbraněmi, konvenční silou řešit váleční konflikt se zeměmi NATO. Bude to řešeno nasazením jaderných zbraní a s ohledem na to, že ty strany, obě dvě strany se budou bát, že o ty jaderné zbraně přijdou v důsledku úderu protivníka, tak ten úder bude co nejmasivnější v prvních vteřinách konfliktu. To znamená, tady z tohoto prostoru nezbyde nic.
nic. Jo? Jenom aby si to Lipánek a jemu podobní uvědomili. On se vypaří a jestli mu někdo slíbil, že ho uklidí, tak ho neuklidí, protože on je spotřební materiál a tak s ním bude naloženo. Takže vypasíme se všichni, včetně něj. Takže to by bylo to, a samozřejmě já si myslím, že jejich prezident si to musí uvědomovat taky, protože to vojenské vzdělání má a můžeme si o ně myslet, co chceme, tak to vojenské vzdělání mu určitě tu informaci o tom, že i on se stane součástí toho dýmu a nestačí se odsud evakuovat nikam a nikdo ho nebude evakuovat, protože i on je spotřební materiál. Přesně tak, ano. Tak tomu musí být jasný a samozřejmě když už teda tu funkci má, tak asi by bylo od něj nerozumné, aby jak si její výkon ukončil tímto způsobem, že by se vypařil. A jinak, co se týče toho pořadu s Ivanem Noveským, tak mám v plánu mu příští týden zavolat, že na příští týden už to mám zaplněné, ale mám v plánu a dohadoval jsem se právě na tom našem setkání s Ivanem Noveským o pořadu a děkuju za ten námět, ten elektromagnetický puls. To je spíš vědecká záležitost. On tam to dokáže. Třeba, kdyby k tomu pan inžir Beran něco řekl, nepochybně se na ČVUT tím musí někdo zabývat. Bohužel, co se týče našich bezpečnostních složek, tam jako zájem o tuto problematiku nevidím. Ona vůbec, jaksi naše obrana, naše vnitro, se o problematiku obrany občanů a ochrany občanů prakticky nezajímá. Zbraně, které se mají nakupovat, jsou zbraně útočné, ať už jsou to nějaká obrněná vozidla, nebo jsou to ty nesmyslné F-35 a podobné krámy a kulomety předražené a podobné věci. Ale co se týče obrany zájmu nebo obrany života, zdraví obyvatelstva, tak prostě systém ukrytí, systém nějakých nouzových zásob, systém nějakého nouzového zásobování, a nebo systém ochrany proti elektromagnetickému pulzu a jeho důsledkům. Třeba to Ministerstvo vnitřní bezpečnosti Spojených států se tím velmi usilovně zabývá, je na to zpracováno na řadu materiálu, já jim můžu i poslat, který jsou veřejně dostupný. A berou to opravdu vážně, i když samozřejmě je otázka, do jaký míry ta americká infrastruktura by zareagovala na tento puls. Já se domnívám, že by přežili prostě ty lesáci někde na Aljašce, kteří jsou zvyklí prostě si svítit petrolejko a jít si ulovit zvíře. Ale americká velkoměsta by, tam by byly miliony mrtvých, možná desítky milionů. Ale i tady u nás. A samozřejmě, ale my na to nejsme připraveni vůbec. To znamená, je potřeba, aby někdo do éteru těm lidem řekl, jestliže si zahráváte s válkou, tak jenom elektromagnetický puls, to znamená ta úvodní jaksi předehra té války, které by nepochybně obě strany sáhly, to znamená snaha ochromit elektronické prostředky, nepřítele, ochromit družice, ochromit prostě tyto systémy, tak jenom tento puls by znamenal, že není jediný auto, není jediný telefon, není jediný počítač, není jediný supermarket, protože není jediný pokladní systém, není elektřina, není voda, není plyn, není nic. Nic. Jo? Ano. To znamená, jsme ve středověku. A bohužel, protože lidi, kteří mají studnu, tak ji mají většinou vrtanou, tak by tu vodu vytahovali v nějaký plechovce, která se jim těmou dírou do toho platňavky a šnurce vejde. Jo, ale i byl by konec, jo, protože všechno je postavené na elektřině, na elektrických rozvodech a na elektronice. A to by bylo upečené. A bylo by to upečené globálně, včetně Číny. To znamená, bylo by to upečené v mžiku, protože by to by byly 10 000 voltů na metr, co se týče síly toho elektromagnetického pouzu. A tak o tohle to je potřeba těm lidem říct, jako jestliže žvaníte o konfliktu, tak žvaníte o tomhle. Chcete obětovat, a teď samozřejmě je to otázka výzkumu, aby někdo řekl, kolik milionů lidí v České republice v důsledku jenom toho pulzu, kdyby tady nebuchlo nic jiného, kolik zařve. Jo? Jaké to bude mít důsledky? Protože samozřejmě, Fiala si může něco vykřikovat, ale může si to vykřikovat maximálně na nádvoří Strakovy akademie, protože nebude nic, nebude žádná televize, žádný rozhlas, nic. Jo? V napoleonských válkách byl nějaký posel, který došel do nějaký vesnice s nějakou zprávou
a tam byl nějaký bubeník, který prostě šel na náves a tu zprávu vybubnoval. Ten systém tady není a ono nic jiného nebude. A to je potřeba, aby ty lidi si konečně uvědomili, vyndali si hlavy ze zadních částí těla a naučili se to. Jestliže nevědí, co je elektromagnetický puls, tak jak si zopakují tuhle část fyziky a uvědomí si to, po čem se tady volá, co to znamená prostě zapojení se do nějakého globálního konfliktu. A pochopitelně hovořím jenom o úvodních vteřinách konfliktu. To znamená, ještě tady nic nevybuchlo. Jenom puls, vyskákaly dráty, upekla se elektronika. Tečka. Ale máte pravdu, já těm odborníkům zavolám, protože o tom uděláme pořad, aby to vysvětlili ne vědecky, ale tak, aby jsme to všichni rozuměli. Protože to je opravdu věc, kterou si nikdo z nás nejenom, že neuvědomuje, ale ani nedokáže představit. Ono to by to opravdu byla tragédie. Tak a jdeme na dotazy posluchačů. Tady nám píše paní Renata od Plzně. Dobrý den, získali jste další faninku. Bude nějaká akce v Plzni? Děkuji, Renata od Plzně. Paní Renato, Svobodné rádio, teda my jsme rádi, že máme další posluchačku a další faninku, ale Svobodné rádio kromě svých tradičních sjezdů rádia, setkání rádia, tak žádné akce neorganizuje, protože jsme médium a neorganizátoři žádných akcí. Takže tak to vám neporadím a jdeme na další dotaz. Dobrý večer, zdravím oba pány. Nemám dotaz, jen chci reagovat na téma, které nadhodil pan Kapal. Romové versus Ukrajinci. Na paralelně.cz byl včera zveřejněn rozhovor Jiřího Havla s advokátkou Klárou Samkovou, která velmi přesně popsala vznik současného napětí mezi romskou komunitou a Ukrajinci. Jinak skvělý rozhovor, jako vždy, s panem Skalickým. Pavlína Střince. Tak ten dotaz taky nebyl, takže děkujeme paní Pavlíno. Ale viděl jsem, děkuju za to upozornění, viděl jsem rozhovor s panem Havlem a paní doktorkou Samkovou, a skutečně doporučuji všem posluchačům si to pustit. Je to, je to velmi erudovaný rozhovor a velmi odborně je tam vysvětlena ta problematika romská tady. To tak paní Kláře Samkové je známo, že ona zastupovala rodinu Červeňákových, který si prodali, když šli do Anglie, tak si prodali nájemní státní byt, což už samo osobně nebylo legální, a oni ho prodali. Pak, když v Anglii nezískali trvalý azyl, vraceli se, tak zažalovali město, myslím, že to bylo Ostravu, aby jim přidělili jiný byt, i když si tam ten byt prodali a ona je zastupovala a opravdu jim paní Klára Samková ten nový byt vysoudila, vymohla. Takže nemá mi to za zlý, je to advokátka a ona je povinna zastupovat zájmy klienta. To znamená, jestliže právní systém této země, opět je to selhání právního systému, jestliže právní systém této země tento postup umožňoval, tak ona byla povinna jako advokátka té rodiny jim to vymoct. Jo? To je jako to samý advokát, který bude zastupovat vraha nebo bude zastupovat pedofila, on musí ho zastoupit kvalitně, byť samozřejmě nám se to nelíbí, protože považujeme ty lidi za nebezpečné, za škodlivé, ale je to o tom, že takhle se ta hra v té justici nebo v tom soudnictví hraje a ten advokát je povinen. Takže říkám, já to, co tam vysvětluje paní doktorka Samková u toho pana Havla, já považuji za velice fundovaný vysvětlení, ale pochopitelně říkám, spousta věcí se nám nemusí líbit, ale když je podle práva, tak nemůžeme namítat, jo. Jdeme dál, já nebudu se bavit o někom, kdo tady není. Dobrý večer, oba vás zdravím. Já jsem optimista. Pokusy o ovládnutí světa už jsou po tisíciletí a vždy jim to v závěru selže. Ještě se jim to nepodařilo. V tak obrovském projektu, jaký tu máme dnes, stačí pár akcí, se kterou nepočítají a domeček se jim zroutí. Je třeba eliminovat entity, které tomu velí. Ví se vůbec, kdo to je? Dávám tomu 5 let a bude klid. Pepa z Ostravy. Pepo, jste velký optimista, já bych si přál být takovým optimistou jako vy. Pane Skalický,
Jak vy to vidíte? Myslíte, že se to samo od sebe zhroutí, celý ten projekt? Zhroutí se to ve chvíli, kdy lidi prozřou. To znamená, kdy si to lidi uvědomí. Já neopomenu připomenout video, který natočil Tim Dillon, Komu patří svět, je to, přeložil to Formánek na Otevři svou mysl. Doporučuji, aby se na to každý podíval. Doporučuji, aby to poslal svým kamarádům, svým známým. To znamená, ve chvíli, kdy lidé pochopí, komu ten svět opravdu patří, a že tady došlo k velmi nebezpečnému jevu, to znamená, došlo ke koncentraci vlastnictví, že nějakých 30-40 familií má veškerý majetek, prakticky ovládá veškerý majetek západního světa, tak potom pochopitelně se to může začít hroutit. Ale dokud si tady budeme hrát víceméně ty hry, které nám oni režírují, to znamená loutková divadla s dosazením jak nejrůznějších vlád a nejrůznějších prezidentů, prostě někomu dají peníze, někomu zaplatí kampaň, ten potom jejich zájmy. To jsou potom pochopitelně nejrůznější špinavosti, zneužívání politických subjektů, zneužívání nějakého vlastenectví. Konec konců třeba i na Ukrajině to, čemu říkáme fašisté nebo nacionalisté, i ti jsou zneužiti. Zneužívání nejrůznějších aktivistů, nějakých mladých, hloupých ekologistů, že já to nenazývám ekology, oni o tom nic nevědí, ale ekologista, který se snaží jakoby zlepšovat životní prostředí a něco pro to dělat a razí tu jejich, ten jejich narrativ globálně oteplovačský, tu církev globálně oteplovačskou, snaží se nějakým způsobem civilizaci ničit přes tohle. Doporučuju třeba na DVTV, to není zdroj, který bychom my vyhledávali, DVTV Veselovský, tam měl rozhovor s nějakým panem Žďárským nedávno. A pan Žďárský je představitel organizace, která se jmenuje Nerus.cz, www.nerus.cz, jako nerůst, ale bez toho kroužku. A to je něco naprosto šílenýho, to je jako asi to jedna z mála nejšílenost, jedna z mála tak šílených věcí, které vůbec v českém prostředí naleznete. A zase každý si to může pustit jako ostrašující příklad, co tady existuje, co se tady hlásá, jaké nesmyslné myšlenky, jaké šílené myšlenky se tady hlásají. A opět, tento rozhodující globální organizovaný zločin, tyhle ty jedince, kteří jsou zjevně narušení nebo jsou zjevně úplně mimo, tak on je využije k rozbití té společnosti a potom s nimi naloží jako se spotřebním materiálem, nějakým způsobem se smáznou. Ale oni skutečně používají úplně každý prostředek pro to, aby ta naše společnost šla k šertu. Takže já nejsem optimista, já se domnívám, že stojíme proti nepříteli, který ovládá naprostou většinu zdrojů, který má neomezené finanční prostředky na to, aby si zaplatil koho chtěl, experty na psychologický boj, na psychologickou válku a aby poštval proti sobě, koho se mu zlíbí. Já se třeba obávám toho, že až tady bude nějakým způsobem volební kampaň, tak budou najati lidičky, nebo rozvraceči právě tímto globálním organizovaným zločinem, který přijdou do jedné opoziční strany a řeknou, vy na to máte a vy jste ty nejlepší, já vám dám nějaký peníze. A do druhé, která by mohla tvořit koalici s tou jednou, a vy na to máte a vy jste nejlepší, a vy máte nějaký peníze. A klidně ty peníze rozházejí tak, aby se všechny ty opoziční strany mezi sebou požrali a nejlépe skončili na 4,5%. Ano, přesně. Takhle se to vyřešilo. Já si třeba nedokážu představit, proč vznikl a kandidoval a fungoval takzvaný volný blok. Že? No já vím proč. Aby ubral víceméně té kmenové straně, ze které vznikl, aby ubral nějaký poslanecký mandát. Že? Jednoduchý. A to musel někdo zajistit, udělat, zařídit, zorganizovat. A říkám, jestliže k tomu mám neomezené finanční prostředky, tak ty formy toho psychologického boje vysvětlit někomu, že je poškozený, vysvětlit někomu, že je geniální, vysvětlit někomu, že na to má, že je ten lepší než ty ostatní. To je poměrně velmi snadný, ty šablony na to jsou. To znamená, že průměrně cvičený agent prostě tohle to zmákne, obejde, když má ty peníze k tomu, no tak je to brnkačka rozeštvat nějakou opozici, rozeštvat nějakou vznikající koalici stran nebo něco podobného a zvrátit ty volby. To znamená, já vůbec říkám,
nedomnívám se, že vůbec Česká republika je schopná se tomu postavit jako sama. Říkám, nejvíce zneužívaný jsou ty ozbrojené a bezpečnostní složky Spojených států pro tyto cíle. To znamená, jsme závislí na tom, jak dopadne ten střet ve Spojených státech. To znamená, první řadě musí americký občan na tuhle hru prohlédnout a tuhle hru odhalit a s touhle hrou něco udělat. A potom nějakým způsobem tady může dojít k nějakým pozitivním změnám. A já bych si sám nejvíc přál jenom, aby jsme dokázali využívat těch nedostatků v tom systému a dokázali trošku do těch koleček toho zla sypat píseček. To, takovou vládnostní garnituru bych tady nějakým způsobem asi uvítal. Máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Jura z Hané. Zdravím Svobodné rádio. Zdravím vás, pane Kapal. Zdravím skvělého pana Skalického. A chtěl bych se přidat k předchozímu rozhovoru a říct vám jeden příběh. Je to příběh mýho dědy, prvorepublikového důstojníka Československé armády, Masarykovy armády a bývalého legionáře. Bojoval za Československo, bojoval za Masaryka a padl za něj tak. Když došlo k obsazování Československa a naše armáda musela opustit opevnění, které byly skutečně skvělé a které byly vybudované kolem celé republiky, tak ti chlapi, když tady opouštěli tyto pevnosti, tak brečeli. Ale nesložili ruce. Můj děda se zúčastnil ilegálního boje proti náckům, německým náckům. Bohužel díky kolaborantům jejich skupina byla prozrazena, byl zatknut gestapem a můj otec přišel o vlastního otce, já nevím, kolik mu bylo, nějakých 14 let, vlastně malý kluk, nebo mladý kluk, přišel o svého otce, teda jako důstojník byl popraven ve Vroclavi a byl mu propůjčen, nebo byl jmenován in memoriam do generálské hodnosti. Ale chci říct, že nesložili ruce a jak říká pan Skalický, je tady těmto darebákům nutno začít sypat písek do toho soustrojí. Ne, prostě je demonstrace a oni se smějou, oni jenom demonstrujou a nic nezmůžou. Skutečně přejít do ilegality a začít jim tam sypat písek a ono se jim ty kolečka zadrhnout, a pak už se tak smát nebudou. Ale je potřeba tady tyto oběti a vážím si i vás, pane Kapal, jako bojovníka, že se nebojíte. A já věřím i, že i v naší mladé generaci, tak jak ji odsuzujete, tak se tam najde plno lidí, kteří přemýšlejí realisticky, vidí tady toto, co se děje. A já věřím, že tady ti hadrvousové, hadrpotlíkové, jednou sta a ostatní, ta jejich pakář, ta verbež, jednou vlastní zrádná, jednou stane před spravedlivým soudem a budou odsouzeni těm nejvyšším možným trestům za vlastní zradu naší země. Tolik bych vás chtěl sám za sebe říct a chtěl bych slyšet váš názor, co vy na to. Děkuji, nashledanou. Nashledanou, děkujeme. Tak samozřejmě je třeba nezapomenout na lidi, kteří položili život za Československo v době nacistické okupace, včetně vašeho dědy. Jejich osud je potřeba neustále připomínat, stejně tak, jako je potřeba připomínat již zmíněného Jana Husa, který samozřejmě několik století dříve, ale rovněž položil život za pravdu. A co se týče toho sypání písku, každá doba vyžaduje nějaký svůj specifický druh odporu. Tato doba nevyžaduje to, abychom se chopili zbraní a někde něco, někde dělali nějaký ozbrojený odpor. Tato doba vyžaduje především, protože válka proti nám je především válka psychologická, tak vyžaduje ten odpor víceméně v tom boji o duši lidí. To znamená vysvětlovat a umožnit těm lidem, aby pochopili,
jak to funguje, co je proti ním a co je v jejich zájmu. Aby pochopili, že oteplovačské náboženství není o tom, že tady na té zemi schoříme, ale je o tom, že mají schudnout, že se mají stát jaksi vazaly, že mají přijít o svá práva, o své majetky. Je o tom, že třeba dám příklad, teďka bude nenávist vůči Rusům. Nenávist vůči Rusům je o tom, aby bylo na koho svádět, proč je tady chudo, proč je tady bída, proč se nemůžou zvyšovat důchody, protože jsou ti Rusové zlí. A bude třeba, dám příklad, bude třeba 21. srpen, zase se nám blíží výročí okupace, kdy armády pěti států okupovaly Československo tehdejší socialistické. A opět třeba ta naše propaganda bude říkat, že Sovětský svaz rovná se Rusko a že Rusko nás okupovalo v roce 68 a že nemůžeme připustit, aby se to opakovalo znovu a podobný keci. Tak je potřeba třeba těm lidem říct, bacha na to, v roce 1968 neexistovalo Rusko, existoval Sovětský svaz, jak už jsem říkal, bylo to složeno z 15 států, jmenoval jsem je tady, a představiteli Sovětského svazu v roce 1968 byl Brežněv, Ukrajinec, byl ministr zahraničních věcí Gromyko, Bělorus, byl velitel invazních vojsk, maršál Jakubovský, Bělorus, byl šéf nejvyššího sovětu, Sovětského svazu, to je hlava státu oficiální, a co hlava státu stranická, byl Brežněv, hlava státu oficiální, byl Podgorný, Ukrajinec. Ministrem obrany Sovětského svazu byl maršál Grečko, Ukrajinec. A abych byl spravedlivý, byl tam i nějaký Kosygin, což byl předseda rady ministrů, přeloženo předseda vlády, a to byl Rus. To znamená, z té nejvyšší skvadry těch lidí, kterých je 6, byl jeden Rus. Takže a tohleto musíme lidem říkat, vysvětlovat, aby ta propaganda jejich nefungovala, aby měli víceméně možnost si tento náš názor, a říkám každému, všechno, co říkám já na Svobodném rádiu a kdekoliv jinde, ověřujte si to, jestli to je pravda. Dívejte se, všude si berte jaksi nějaký protinázor proti tomu, ověřujte a zjistěte si, jak to bylo v tom roce 68 a kdo o té okupaci v roce 1968 rozhodoval, kdo v tom Sovětském svazu vládnul, co říká třeba Solženicin o podobě Rusů v rámci Sovětského svazu, ten se taky samozřejmě Solženicin jako disident se hodil, teďka se nehodí, tak je o něm ticho. Takže je to o tom, je to skutečně o tom boji o duši, je to o tom, jak se o těch informacích, není to o tom, že by jaksi se vedl ten odboj, který se třeba vedl za druhé světové války. Každá doba má svoje a teď je to skutečně o tom, aby ti lidi prozřeli. A ve chvíli, kdy prozřou a kdy nějakým způsobem uvidí, co se děje, co se na ně chystá, proč je třeba oteplovačské náboženství a proč je ta nenávist vůči těm Rusům a proč jsou ty nesmyslné v vozovkách levičácké maníry a proč se vytváří ta genderová politika, proč se chce ratifikovat Istanbulská úmluva, která ve svém konečném důsledku povede k mrzačení dětí, k jejich kastrování a podobné věci. Na základě toho jim to někdo vysvětlí, že prostě se mají nechat zmrzačit. Takže proč to tak je? Ve chvíli tohle to lidi pochopí, tak jim to zlo přestane fungovat. Jste tam? Ano, ano, já jsem poslouchal, máme tady další telefonát, takže dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale, tady Martin Československý. Slyšíme se, pane Skalický? Ano, slyšíme se. Tak teďka tady máme posluchači, tak prosím, ale krátce, protože už máme hodně hodin. Přesně tak, chtěl jsem akorát říct, dobrý večer, Martin Československý, zdravím vás, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta, pana Skalického. Měl jsem spousty otázek, akorát jsem chtěl poděkovat za tento pořad, protože jsem asi poslední, který telefonuje. Ano, ano. Děkuji vám za váš pořad, protože všechno to, co jsem chtěl položit, ty otázky, tak mi bylo všechno zodpovězeno. Snažím se, ale taky nejsem optimista. Děkuji moc, pane Skalický, děkuji moc a děkuji vám moc, pane Kapale, a přeji vám všem hodně zdraví. Hezký večer. Vám taky děkujeme. Já děkuji za důvěru. Tak vážení přátelé,
to bylo dnešní povídání s panem Skalickým a já jenom upozorním, že zítra od 19. hodiny tady budu mít poslance SPD Radka Kotena, ale v úterý, příští týden, ve středu, pardon, ve úterý tady hrá doktor Harabi, ve středu tady je paní doktorka Peková, pane Skalický, a budeme se bavit přesně o tom, o čem jste se teďka vyjadřoval naposledy. O tom, že abychom se mohli a měli zachránit, je potřeba změnit myšlení, změnit duši člověka a změnit přístup člověka k věcem veřejným. Přesně tak, hrozně rád si poslechnu paní doktorku Pekovou a pokud budete mít jako hosta pana poslance Kotena, tak připomínám, že měl jaksi velice hezké pozměňovací návrhy k zákonu 361, což je zákon o provozu na pozemních komunikacích, kdy Babišovci vymysleli další utužení toho silničního fašismu. Tato vládnoucí garnitura systémem kontrolce, kontrolové to pustila dál. Pan poslanec Koten se s tím snažil něco dělat, aby nebyly likvidační pokuty, aby se nesebíraly papíry každému za každou pitomost. Samozřejmě jeho návrhy byly zamítnuty. Smetany. Takže utužení silničního fašismu nás čeká, máte krásné téma na rozhovor s ním. Budeme, ano. On tady byl u nás na kus řeči minulý týden, konce minulého týdne, takže jsme se o tom bavili. Takže pane Skalický, já vám moc děkuju, že jste si na nás udělal čas. Je to vždycky velmi, velmi zajímavé povídání s vámi a musím uznat, že podle našich posluchačů patříte k těm nejlepším hostům, kteří tady u nás vystupují, ale na druhou stranu oni tady jsou vždycky všichni. Naši hosti jsou skvělí, protože si vybírám lidi, kteří mají našim posluchačům co říct a umějí to říct stejně tak jako vy. Ještě jednou děkuju, přeju krásné léto, případně krásnou dovolenou a dobrou noc a díky. Dobrou noc, děkuji za důvěru, děkuji a budu se těšit někdy na naslyšenou. Dopět, já se zase ozvu, nebojte. Díky. Takže vážení přátelé, to bylo ode mě ze studia Beta Svobodného rádia dneska všechno. Pustíme si na závěr písničku docela vypovídající Tomáše Hortela. No a já předávám vysílání dalším studiím Svobodného rádia a jak jsem ji říkal, zítra od 19. Radek Koten.